jsem vlastně znovu prožívala ten, řeknu, možný návrat tady do Československa, tak jsem si uvědomila, že je strašně zvláštní situace tady a sice takovým stylem se ta minulost vlastně opomíjí, aby se o ní nemluvilo, že to je jasný, konkrétní záměr, který mi vůbec nevoní. Takže naopak jsem se spojila s Ústavem pro výzkum totalitních režimů a já jsem v ničem jiném nevyrostla, takže to považuji za moji naprostou povinnost znovu o těch problémech, které tady jsou a které se tutlají, znovu mluvit. Angažovanost v umění považuji za strašně zajímavý moment. Vůbec nedělat ozdobičky, ale vlastně se zabývat s problémy, které ve společnosti existují. Vůbec mě ozdobičkářství nezajímá. Je tady plno lidí, kteří se zabývá velice vážně s věcma, které kolem nás jsou. A na to poukázat je určitá povinnost. To je nesmyslné tvrzení, že zkrátka to nikoho nezajímá. No to je katastrofa, když to nikoho nezajímá. Ten sál tady je statický. Druhý sál potom je už pracovaný s hmotou, která se už naklání. A třetí díl je změna třetího prostoru zvukovou energií, čili ten prostor se absolutně vymazává. Takže tato trilogie, bych řekla, těch různých obrazů je naprosto odlišná formálně. Napřed je to formou dokumentu, potom je to forma tvarová s architekturou hra a posléze je to vlastně úplně vymizení těch prostorů. Takže se na to podíváme. Já nevím, odkud jsem, že já si říkám, že je nádherný, že se stáváme Evropou. Nádherný bylo, když jsem učila na akademii, že jsme používali 8 jazyků. Tak můj asistent byl Portugalec, uměl portugalsky, španělsky, francouzsky. Já vlastně polsky umím taky. Česky a slovensky jsme se taky tenkrát učili. My jsme se naučili i rusky, že jo. A pak jako němčina, angličtina byla jako samozřejmostí. A pro mě bylo samozřejmostí i Itálie. Já jsem tam taky studovala, takže já jsem měla nějaký ty státní prüfungen z toho, z té italštiny. Já to miluju v podstatě si s tou řečí i hrát, jak to je vidět na pár mých výstavách. Takže to byla velká výhoda mýho ateliéru, jak řekněme v Düsseldorfu, tak i v Mnichově. A v Praze mám pocit, že dneska už ty dětičky mají stejnou radost, že vlastně angličtina je pro ně běžným jazykem. Nebylo tomu samozřejmě tak, jak si v těch letech mé akademie, protože v té době to si snad nikdo neumí představit, jak akademie vypadala. Samozřejmě, že si tam profitovalo i plno lidí, kteří vůbec žádný důvod k tomu neměli. A lidi, kteří spíš byli neustále perzekovaní, k čemuž já se počítám. Já jsem právě za to, že ta moje matka byla Němka, tak na mě řvali, co je to za Turkyni. Takže vlastně jsme dostávali nějaký černý body. Celou tu akademii jsem se nikdy nenaučila nic o umění, takže to bylo to zajímavé, co jsem se snažila udělat opakem, když jsem pak učila na té akademii. Že jsem si říkala, že všecko, co vím, těm dětem prozradím. A ne, že vlastně se mluví o tom, že socha je jenom to, že když na to nahoře na kopce do toho kopneš, takže dole je to zase socha. Tak když jsme se zeptali, jak má ta socha vypadat, tak začal na nás křičet, že jsme blbci. No tak takovýhle jako diskuze bývaly na akademii. Rok 68 byl teda strašně důležitým momentem, což bylo taky báječný, že se mi to stalo teda uprostřed těch studií. Tak já jsem okamžitě odjela do Itálie, že? Protože to byla ta možnost, že, pro mě. Takže to rozhlídnout se vůbec v Itálii, co to je arte povera vůbec, nebo co vlastně, že jo, když jsem se setkala s Janem Cunelisem, nebo když jsem se setkala s lidma, který Maurizio Nannucci,
když oni přijeli ke mně do ateliéru zpátky, no tak samozřejmě zase v těch 70. letech, když už zase byla ta takzvaná, ježiš, já už nevím, konsolidace nebo normalizace, nebo co to bylo, takže zase už ty lidi potom, jsem říkala, no tak vidíte, oni říkali, ježiš, a najednou nejde tohle dělat, nejde tohle dělat, že jo. Teď se rozdělili vlastně ty umělci, což se nikdy o tom v Čechách nemluví, ono se zkrátka rozdělilo pro ty lidi, co dělali dál ty pomníky a měli samozřejmě úplně jiný zájmy a vlastně ta, bych řekla, ta naše generace, která teda samozřejmě se hrozně rozštěpila a začalo vlastně se to dělit velice politicky. A ne, že někdo dělá politické umění, ale ten background je vždycky poznatelný a proto to někoho štve a někoho ne. Proto se někdo s tímto zabývá a někdo ne. Pro mě vlastně tohle spojování těch různých, řekněme, i kontinentů, nebo vlastně i to spojování těch nespojitelných věcí bylo velkým tématem celou moji tvorbu. A samozřejmě, že někdy člověk jako je víc, se potlouká v těch, bych řekla, ne literárních věcech a zase se člověk vrací k těm věcem, které tě najednou zvyhnou žluč, tak se vyjádříš daleko jako pregnantnějc, že jo, takže jsou různý tyhle ty období, kdy tě, že jo, zřejmě asi mě nikdy nezajímaly jenom takový ty nic říkající věci. Každá ta výpověď byla vysoce opodstatněná. Já jsem vlastně sem přijela v roce 89. Pokaždé, když jsem se vracela, tam bylo vždycky o 10 dír víc ve střechách a všude. Je to komplex nejstaršího pivovaru, Dampfpivovar, no už to nevím zase, jak se to řekne česky. Je to zkrátka parní pivovar a tady je vlastně asi 380 nebo 480 pivovarů vůbec kolem Kolína. A Kolín tehdy byl samozřejmě to hlavní umělecký centrum, což se během času zase změnilo, že jo. Já bych vlastně měla říct jednu věc, že jsem ani se neopovážila sem přivést ty moje dvě děti nebo vůbec někomu říct, kde se chci uchýlit. Tady, když jsem viděla tu ruinu, kde nebylo jedno okno, kde vlastně to bylo všechno vymlácené, protože jsme v Ruhrgebietu, že jo, v drsné čtvrti, strašně chudý čtvrti. Takže vlastně jsem tady seděla celou noc s vínem a přemýšlela, jestli takovouhle bláznivost šílenou mám udělat nebo ne, protože je to vlastně 6 domů. Tady jsem měla takovou báječnou perspektivu, že třeba i ty doly mě brzo odbagrujou, takže to bylo první štace po tom New Yorku, že jo. Vlastně to jsem si říkala, že tady mě to nebude připomínat nic z mé minulosti, jako na Prahu si tady rozhodně nevzpomenu. Bylo to pro mě strašně zajímavý objekt, který měl obrovský kouzlo, takže vlastně proto jsem si řekla, po té noci, že se k tomu rozhodnu, protože to bylo po 4 letech vlastně po mají emigraci, takže to bylo docela drsný, že jo. No to ještě děti, ta malá Adelka, ta teprve měla jít do první třídy, takže to jako maminka s dvouma dětma bez jakékoliv pomoci, to nebyla jednoduchý rozhodnutí, to nebylo, že jo. So heute ist ganz schönes Wetter eigentlich, es ist nicht schlecht. Guck mal nach oben, es ist sogar auch Sonne kommt drauf. Ganz ein bisschen. No. Was ist unter dem? Was ist unter dem? Da ist eine Skulptur. Eine Skulptur. No. Die geht jetzt in Abfall. No. Wohin? In Abfall. Warum denn? Na ja, weil muss ich ein bisschen das kleiner hier machen. Und deswegen brauchst du doch keinen Abfall. Ich würde dich doch gerne jemand nehmen. No jo, es geht nicht, weil in dem Museum kann das nicht so lange bleiben. Dann muss das so. Und? Někde mít nějaký hnízdo klidu
je velice těžký. A nikdy bych neřekla, že tohle je můj domov. Jako to je to nejhezčí, co se mně možná stalo. To je všechno primitivně ze zbytku nějakých těch soch, které jsem občas dělala. A když mě potom dokumentovali, na dokumentu vlastně dělali dokument o mně, a když se mě ptali, jak to, že to dělám, a přišel někdo a takhle mi začal šáhat na ruku, tak jsem se strašně rozčila, jako že si někdo vůbec dovoluje pochybovat, že by holka nemohla něco takového dělat. Asi nejdůležitější na tom je ten moment, že když člověk z vlastního rozhodnutí něco chce dělat, tak to dokáže, ale když by někdo byl k tomu nucený, tak vlastně se ty výkony vůbec nedají porovnávat. A ta obrovská síla myšlenky svojí nehmotností je naprosto důležitou součástí těchto věcí. A ta určitá vyrovnanost těchto dvou věcí jsou vlastně tím nejdůležitějším cílem, na čem člověk pracuje. Oni to nejsou témata, které se dají přesně formulovat v nějaké jedné větičce, že jo, co momentálně teda chceme. Tak jediné, co mám vlastně nemůžu ukázat, to je dokumentace toho, co jsme dělali v Praze. Že jo. Když si uvědomím takový třeba koncept těch výstav, jako byly Pražský dvorky, kdy my jsme vlastně vystavovali v prostorech, které se nedaly zavřít, protože vlastně na oficiální výstavy najednou se zakazovalo určitým lidem se jich účastňovat. Oficiální výstavy byly úplně jinak koncipované a my jsme v podstatě si udělali takový jiný styl vystavování, a já si myslím, že tenhle ten styl vystavování byl hrozně zajímavý, protože svým způsobem jsme geniálně použili prostor urbání. Tato práce s urbánním prostorem byla velice typická pro tu tvorbu na východě a mám takový pocit, zdaleka ještě ne tak správně zpracovaná, jako by si zasluhovala. To byla taková daleko vyvantnější spojení mezi umělcema, nežli ta normální oficiální cesta předpisovala. Že? Ještě mám strašně ráda jeden projekt, který se samozřejmě nerealizoval vůbec, ale mě zajímalo vlastně vybudovat určitý kontrast k té architektuře okolní. Jmenovalo se to pro mě Underground City, protože mě vlastně požádali udělat zahradní centrum. A tohle zahradní centrum mě inspirovalo vlastně používat takové tvary a vlastně veškeré ty růstové momenty inkluzivně s těma světlama a možnostma zasouvání různých stěn, jako vlastně Villa Tugendhat nám byla velkým příkladem. Takže vlastně jenom to mělo mít strašně zvláštní jakoby takový tvary, který tehdy samozřejmě, když to nevyšlo, tak se to zastavilo v nějaký fázi, ale strašně ráda bych o tom mluvila, protože to bylo i samozřejmě velmi jinak myšleno. Že vlastně i ta architektura, kterou tehdy se muselo stavit v těch panelákách, by v jiném světě mohla mít naprosto jiný tvary. A to jsou ty modely, které jsem vlastně střihala z papíru a které se samozřejmě nezachovaly, protože můj ateliér byl likvidován, takže plno dokumentů vlastně zmizelo, a jestliže jsou, tak je musím udělat znovu, že jo, když mě to velice zajímalo, tohle to téma. Okamžitě, jak jsem odemigrovala, tak první výstava byla v Londýně a teď vlastně jsem tam měla v Riverside Studios ty kouřové domy, kde vlastně byl to tam ještě ten originální záznam, který kluci někde z Barandova
u mě v ateliéru udělali. Takže to bylo nádherné, že rovnou se to v Londýně vidělo. Okamžitě lidi se zajímali o to, odkud vlastně pocházíš, co tě zajímá, jaký jsou tam problémy a nejenom vlastně nějaký módní věci, protože my jsme byli hrozně jiný, my jsme byli samozřejmě strašně, jsme přišli z té klece úplně jiný způsob práce, všecko vlastně bylo strašně divný pro ty lidi. A tahle možnost něco udělat nebo se do těch projektů pustit se stejnou velkorykostí, která teda opravdu byla vlastní celý té rodině, musím říct, tak ta mě neopustila. Já jsem se vrhala vždycky do příšerných situací, které naštěstí neskončily katastrofou, ale že se to nějak zapletlo tak báječně, že vlastně jsme všichni vylezli se zdravou kůží, že děti neskončily u drog a že vlastně člověk byl na nejnižším stupni společnosti. Dál to šlo směrem do Ameriky, tam vlastně, tady mám ještě ten dokument, kdy to bylo v Museum of Modern Art Project Room v roce 87, čili 2 roky po emigraci. A tady máš vlastně ty knihy všechny, takže jako občas jsou tam ty roky napsané ještě. 80, to už jsme moc daleko. Já neustále mluvím o prostorech. A i tenhle psychický prostor, prostor, který vlastně je daný potom i řekněme nějakýma okolnostma politickýma, je taky prostorem, který člověk vnímá. Vlastně ta emigrace vyřešila najednou to, že tím, jak jsme byli znemožněni tam jako nějaký odpad, tak najednou člověk vidí, že se to stává naopak pro tebe otevřeným světem. A tohle otevření bylo excelentní pro mě, protože najednou já jsem byla pozvaná na výstavu do Tate Galerie, kde jsem najednou potkala všechny ty současné umělce v Tate Galerie v Londýně. Že jo? No tak já jsem úplně žasla a moje socha tam byla postavená na zdi, kterou zrovna postavil nově Sterling. A ta šílená skulptura, která samozřejmě jsme tam měli plno času pracovat vlastně třeba 2 roky na nějaký příšerný těžký skulptuře těch schodů, který nikam nevedou, probořila tu stěnu. To byly takové první setkání těchhle z těch prolomení do světa jiného. Ty prostory jsou vlastně moje socha, čili tohle všechno se vlastně mění najednou v hrozně zvláštní, dalo by se říct takový až miliarda detailů, které se strašně krásný jsou, řekněme tyhle ty detaily těch sloupů, kde vlastně vidíš ty různé křivosti a setkání s tím dalším prostorem. Strašně důležité je zvuk. A sice dole, když vás nahrávají, tak se tady v tom prostoru mísí nahrávka o vás s texty, kde vlastně jsou dokumenty sledování lidí. Nesmyslný, úplně hloupý, že jo, i ta mluva je strašidelná, takže vlastně ta forma té řeči je hrozně důležitý faktor u toho znovu. Ta dezorientace systému souřadnic, ty vlastně naprostá eliminace nějakých významů je tady strašně důležitá. Všecko se jedná o určitou geografickou situaci, která najednou vlastně mizení horizontu, rozmnožení horizontu, tak to jsou věci, které vlastně tě znovu nejenže mizí ten prostor, který máš kolem sebe, ale vlastně zároveň si uvědomíš, že všecko, co já bych řekla, že nezapomeňte na to, že ta minulost se opakuje. Takže tady vlastně znovu vidíš přesně ten moment, kdy i když něco zmizí, tak ono se to zase postupem času
vrací. Je to vlastně tou energií tady jenom změněný ten prostor a ta statika těch věcí je naprosto konstantní. Já si myslím, že i ten odchod z té Ameriky, že jsem zůstala potom v Evropě, byl velice důležitý, protože takový projekty uskutečňovat, jako jsem dostala možnost třeba v Německu, by se nestalo všude. Takže to jsou obrovský dary, bych řekla, že se to člověku podařilo a ta situace nebyla lehká. Já si myslím, že proto všichni Češi dneska vědí, že nemusí emigrovat, proč by měli emigrovat? Teď emigrace je hrozná.